Ahoj kamarádi, já jsem Mit a zase nastal ten moment, na který se těší všechny děti každý rok. Ne, nemyslím prázdniny, ani Vánoce. Mluvím o videu, ve kterém si projdeme události z celé poslední sezóny, aby jsme byli, jak se patří, připravení a natěšení na novou. Oh my god, okay, it's happening. Everybody stay calm. Která, jak jistě víte, začíná už velmi brzy. Přesněji v úterý 8. června. Po slovensky, juna. Dělat tento typ videí mě strašně moc baví, akorát je hodně časově náročný, tak prosím, dejte like, aby se tohle video dostalo k co nejvíce lidem, odebírejte můj YouTube kanál a zkontrolujte si, jestli používáte něčí support creator code v item shopu, než si koupíte nový Battle Pass. Pro vašeho oblíbeného tvůrce je tohle totiž velká podpora a kdybyste chtěli podpořit moji práci, zadejte si tam kód TOPMITRANDIR. A nahoďte mi do komentářů emoji mimozemšťana, pokud to uděláte. Je to taková naše koudovaná zpráva. A začínáme! Máme toho dnes hodně před sebou a musíme si ještě udělat krátký výlet do vzdálenější minulosti, aby vše dávalo smysl. Vše začalo, dědičky, o jedné velmi studené noci v roce 2018. Nikdo tehdy nemohl spát, a tak Jonesy a jeho kamarádi seděli u krbu a sledovali pohádky. Z téhle pohody je ale vyrušil obří ledovec, který z jejich baráků a křehkých tělíšek nadělal krvavou kaši, která štříkala! Tak jo, dědomite, já to tady radši přeberu. Tím výletem do minulosti jsem myslel minulou sezónu, ne že se vydáme do pravěku. A navíc to tak vůbec nebylo. No, to je jedno. Všechno začalo, když byl agent Jonesy vyslán na misi, aby zastavil každého, kdo by se mohl pokusit využít toho, že je teď Zero Point nestabilní a utéct ze smyčky. Pak díky Galactusy. Jones by tenhle úkol nemohl zvládnout sám a tak si přivedl na pomoc nejlepší lovce odměn z různých dimenzí. Jeho časté cesty časoprostorem, a že jich bylo fakt hodně, ale rozhodili odhalený Zero Point ještě víc a urychlili jeho zkázu. Agent touhle dobou ztratil důvěru k organizaci, pro kterou pracoval celý život, a když se pokusil sehnat informace o sedmičce, zjistil, že ho Imagined Order odstřihl a odebral mu přístupová práva. Tohle byla pro Jonesyho poslední kapka. Vzal osud z ostrova do vlastních rukou a rozhodl se přivolat někoho ze sedmičky za každou cenu. V Zero Crisis Live Eventu se mu to i přes všechny nástrahy opravdu podaří. The Foundation agenta ihned pozná a zaútočí na něj. Order, pro který Jones dřív pracoval, a sedmička jsou tedy dlouhodobými nepřáteli. Jones si zachrání krk tak, že vykřikne jméno Geno a slíbí Foundationovi, že ho k ní a jejím sestrám dostane. O Geno v tomhle okamžiku slyšíme poprvé a zatím nepřibyly žádné další informace, takže si jen můžeme domýšlet, že Geno bude nejspíš vedoucí z Imagined Orderu. Slib stačí, aby si Jones získal důvěru člena sedmičky a ten mu nabídne pomocnou ruku. I přes velké snažení se jim ale nedaří stabilizovat Zero Point a tak Foundation použije všechnu svou moc a s pomocí teď už nezaměstnaného agenta Zero Point zapečetí zevnitř. Jones jeho společník je uvězněn a začíná nová sezóna. Vlny podivnosti z live eventu vrátili velkou část mapy do minulosti a my jsme teď částečně v pravěku. Zasažené lokace se změnily a staly se z nich pradávné chatrče. Kolem zapečetěného Zero Pointu vyrostlo trošku modernější město a na mapě se objevilo 6 strážných věží vytvořených ze stejného nezničitelného materiálu jako The Spire uprostřed mapy. Do Fortnite světa samozřejmě přibyly i nové postavy. Jako první se skamarádíme s Taranou, ta nám pomůže se v novém primitivním světě rozkoukat a když jsme připraveni, nabídne nám zařízení se zvláštní zprávou, která by nás prý mohla zajímat. Samozřejmě to nebude jenom tak a musíme pro ní hledat artefakty, abychom si ho zasloužili. Než se nám je ale podaří v polorozpadlých ruinách starého Tilted a Salty najít, zařízení je ukradeno. Zlodějem je její bratr Raz, kterého Tarana v klidu práskne a náš příběh nabere na obrátkách. Raz se zdá být jako úplný pohodář a zařízení nám bez boje odevzdá. Je to Jonesyho audiodeník a zpráva, co se nám snažil předat, je Listen to the Crystal Song. Poslouchej píseň krystalu. To nás nasměruje do The Spire, kde se tou dobou začaly objevovat fialové krystaly, které tam předtím nebyly. Splníme pár úkolů pro Raze a zjistíme, že je to tak trošku expert přes The Spire a studuje ho celý svůj život. Zrovna pracuje na dokonalém přestrojení, aby se mohl do města kolem Zero Pointu vydat. Musíme pro něj ukradnout medailon od jedné ze strážkyň věží, na kterém je, z nějakého důvodu, znak Ajo, Imagined Order. Jo. Je to ta stejná organizace, kde dal výpověď agent Jonesy. Snaží se mít Zero Point a Foundationa pod kontrolou. Následuje super nebezpečný úkol, ve kterém infiltrujeme The Spire a musíme pro Raze získat vzorky krystalů.
Nějakou dobu se nic neděje, ale potom nám černokněžník raz dá zařízení, díky kterému můžeme komunikovat s Foundationem. Teda, vyslechneme si jeho zprávu. Jones knows. Jonesy ví. Super pomoc, Foundation, fakt, díky moc. Jonesu je ve hře asi tak milion. Čeká nás tedy nudná policejní práce a musíme vyslechnout různé Jonesie, abychom se dozvěděli, že hledáme Jonesyho the first, úplně prvního Jonese, který byl na ostrově od prvního dne. Tento veterán má v hlavě z tak dlouhé doby na ostrově už úplně vymeteno a nezná nic jiného než boj. Musíme ho tedy porazit v duelu a teprve potom nám prozradí důležité info. The Spire přitahuje některé lidi toužící pomoci, protože je udělá silnějšími. Ale když jim předá svou moc, změní je to. Nedovol, aby The Spire zkazilo někoho mocného, říká Jonesy. A tady nám dojde, že je zle. Raz, mocný kouzelník je silou The Spire úplně posedlý, dokonce mu zasvětil celý život. Ten si to nenechá jen tak rozmluvit. Teď běž, předtím než The Spire přiláká pozornost. A tady to nedořekne. Čí pozornost by The Spire mohl přilákat? Že by nějakých dalších mocných bytostí z vesmíru? Ale teď předbíhám. Raze se nám samozřejmě nepodaří zastavit a ohromná síla, kterou získal, mu úplně vymazala jeho staré já. Zabil strážkyni a stal se vládcem města u Velké věže. My samozřejmě nemůžeme dovolit, aby Foundation a Zero Point hlídal takhle mocný boss a nezbývá nám než ho zabít, to říkám. A hádejte co? Artefakt, který Razovi poskytl tak obrovskou moc, byl úlomek z kostky Kevina. Kevin byl přece známý tím, že vytahoval na povrch to nejhorší z Fortnite postav a to se přesně stalo u Raze. Za mě tedy není o ničem pochyb, byl to zárodek Kevina. A tady hlavní příběh 6. sezóny končí, dámy a pánové. Raz byl poražen a dlouhou dobu se nic nedělo. Až do nedávna. Černokněžníková moc spolu s The Spire totiž opravdu někoho přilákali. A jako první to odnesla Cuddle Team Leader. Ta byla nedobrovolně uprostřed bitvy přenesena do jiné dimenze, kde strávila nějaký čas, ale podařilo se ji vrátit. Ještě silnější, takže pohoda. Na mapě se pak objevily plakáty hlásající mír mezi lidmi a mimozemšťany a některé postavy se začaly všímat zvláštních letajících předmětů. Netrvalo dlouho a farmářova úroda byla zničena. Mimozemšťani do kukuřice vypálili zprávu. 6 drun umístěných kolem velkého kruhu uprostřed. To až podezřele přesně připomíná The Spire ve středu a strážní věže okolo, že? Spojení bodů navíc získáte krychli. Přišli si snad mimozemšťani pro Kevina? V traileru na novou sezonu mají jeho runy a energii zakomponované na vesmírné lodi. Raz aktivováním artefaktů z Kevina nejspíš omylem přivolal jeho tvůrce. A ti si ho přišli vyzvednout. A spolu s ním i některé z nás na své experimenty. Jedna věc je jistá. Příští sezóna bude zase velký mazec. Těšíte se? Já rozhodně ano. Už by bylo úterý. A nebojte se, nezapomněl jsem ani na Batmana. Tomu vyšel ve spolupráci s Fortnitem nový komiks, ze kterého jsou lidi úplně nadšení. Batman a další postavy z Gothamu skočí nebo jsou strčeny do záhadné trhliny. Ta je přenese na podivné místo. Po chvíli ztrácí paměť, nedokážou mluvit a jsou nuceni bojovat na život a na smrt. Pokud je nezabijí zuřivý nepřátelé, dostane je zvláštní fialová bouře. Jenom proto, aby se po 22 minutách zase vše restartovalo a všechno prostě začíná od znova. Batmanovi se i přes všechny tyhle překážky podaří přijít na to, jak tenhle koloběh ukončit a unikne ze smyčky. A není v tom sám. Potkává hrdiny, kterým se to už také podařilo. Společně se dostanou do jednoho z neproniknutelných poklopů na ostrově, Batman se tam dostane a brzy odhalí tajemství Fortnite ostrova. Víc toho zatím nevím, protože jsou teprve venku 4 díly, ale jsem napjatý jak struna na to, jak to všechno dopadne. Tak a to je konec! Děkuji vám moc krát za sledování, děkuji vám za vaši pozornost u téhle rekapitulace sezóny 6 a uvidíme se u příštího videa, pokud nás teda neunesou mimozemšťani. Buďte opatrní, jo? Dejte na sebe pozor. Zatím ahoj. Thank you.